Tak, já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání tady na facebookové stránce Detoxikuj život. Chtěli bychom vás, Lin, přivítat u dnešní jogové lekce pro začátečníky číslo 3. A jsme moc rádi za vaše zpětné vazby, které nám posíláte a které dělají Lin opravdu radost. Takže pokud jste si vždycky chtěli jogu zacvičit, ale nesebrali jste odvahu, anebo jste neměli možnost, anebo zkrátka rádi cvičíte v soukromí domova a nechcete si kupovat placené lekce anebo někam docházet, tak věřím, že toto bude přesně pro vás a že si to společně s námi užijete. Já bych jenom na začátek chtěla říct tři věci, na které se často ptáte. Tou první věcí je, kdy budou ta dětská trička. Já jsem uváděla, že od srpna budou k dispozici na mém webu. To znamená, první týden v srpnu je určitě najdete na mém webu. Ta první várka, která teď je ve výrobě a kterou s láskou pro vás tvoříme, bude v omezeném množství. A tak pokud opravdu tričko chcete, tak se tam potom podívejte a pokud se tak rozhodnete, tak si ho pořiďte. Každopádně já a moje děti, my budeme hlavně nadšení, že budete šířit ty myšlenky, které na tričkách jsou a které jsme poctivě společně vybírali, tak aby to rezonovalo hlavně s dětmi, ale i s dospěláky, kteří právě tyto myšlenky na dětských zádech povětšinou uvidí. Druhá věc, na kterou se ptáte, jsou knížky. Psali jste mi, že nebylo možné objednat Lunu z Luna 1, tak jsem jenom chtěla říct, že všechny knížky nyní jsou z dotisku hotové a jsou k dispozici na mém webu. Odkaz vidíte tady u videa, takže pokud se chcete podívat, právě teď můžete. A co se týče nové knihy Cesta k mému majáku, ta je na cestě a na přelomu září a října bude k dispozici v předprodeji, bude už zhruba za týden také na mém webu. Jinak, zítra se na vás těším s Honzou Rakem, takže pokud máte otázky, ať už, jestli vás zajímá něco tady o Vietnamu a o tom, jak tady společně nějakým způsobem kooperujeme a plyneme, anebo otázky, které se týkají zhmotňování reality, což bude pro nás zítra nosné téma, tak je napište sem do komentáře a my se na vás budeme těšit už zítra v 10 hodin českého času. Takže já teď nechávám prostor pro Lin. Věřím, že si lekci společně užijete. Budu se snažit vám překládat to podstatné a na konci se zase spolu uvidíme. Takže já se s vámi zatím loučím a budu ze zákulisí, takže uslyšíte pouze můj hlas. Cvičit s Lin. Mějte se krásně. Čau everybody. My name is Lin. Welcome to the lesson 3 for the yoga beginner. And today we will focus on the shoulder and on the back. It help your body open your shoulder and it good for your whole people have the problem with the back pain. Lin se s vámi přivítala a říká vám, že dnešní třetí lekce bude zaměřená na krční páteř, na záda a na otevření ramen, protože to jsou věci, které mnoho lidí, kteří pracují v kanceláři nebo u počítače, trápí. Yeah. And now we start your palm together, play front of your chair. Sepněte svoje ruce na hrudníku. Now we are going to chanting om. Three times to connect the energy in your body. Close your eye. Zavřete svoje oči. Keep your back straight. Držte rovná záda. Relax your shoulder. Zrelaxujte svoje ramena, uvolněte je. Relax your face. Uvolněte svou tvář. Slowly close your eye. Dlouhý inhale. Nádech. It bending the abdomen. Budeme dělat třikrát om pro zahájení akce. Om.
And namaste. And now we are going into the warm up the body. Bring your finger on your shoulder. Inhale, bring your elbow up. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. One more time. Inhale. Exhale. Opposite side. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. One more time. Inhale. Exhale. Okay. And now place your palm on your knee. Umožte svoje dlaně na koleno. Inhale, bring your head forward. A přitahujeme hrudník dopředu. Rock your finger. Spojte svoje. Exhale. Bring your forward. Se z ramen. And lower your head. Tighten your abdominal. Zatněte svoje bříško. Inhale. Bring your chest forward. Uvolně dopředu. Hrudník dopředu, ramena otevřená. Exhale. A vytáhněte se z ramen. Zatněte bříško. Inhale. Bring your chest forward. Exhale. Tighten your abdominal. Zatněte svoje bříško. Lower your head. Straight your bum forward. Five. Four. Napněte ruce. Three. Two. One. Inhale. Bring your come to the center. Exhale. Concentrate on your breathing. Breathe out. Výdej. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. And now, we use the towel. Vezměte si malý ručník. Pokud ho nemáte, tak my chviličku počkáme. Please, one second. Maybe anybody. Přineste si malý ručník. Složte si ho, tak jak vidíte, ulin, není to úplně podstatný. A uchopte ho do svých rukou. Now, you hold your towel and equate it with your knee. Yeah. Now, inhale, bring your arm up. Nahoru. Exhale, try to bring your shoulder back. Ale ne záda. Pouze ramena otevíráte, jo? Zakláníte ruce, natažené, napnuté ruce. Inhale, try to release. Vytáhněte se z ramena nahoru. Exhale, really your arm. A uvolněte. Inhale, bring your arm. Vytáhněte se z ramen, otevřete ramena a pomalu ruce jdou dozadu. Exhale, try to se držet napnutý, jak to jen jde. Zatáhněte bříško. Keep in here. A vydržte v této pozici. Exhale. One more time. Ještě jednou. Inhale. Exhale. And straighten your arm. Now. Inhale. Exhale. Bring your arm to the right side. Keep in here. Ruka, která jde dolů, je napnutá vodorovně s podlahou. And try to open your shoulder. Yeah. Otevřete rameno u ruky, která je pokrčená. Five. A vydržte v této pozici. Zatáhněte bříško. Four. Three. Two. One. Inhale, bring your arm up. Nahoru. Exhale, on the other side. Na druhou stranu. Ruka, která jde dolů, je natažená, ta, která je nahoře, je pokrčená, snažte se otevřít. Exhale, try to straighten your right arm. Mm-hmm. Yeah. And you bring your left, yeah. Keep in here. Five. Four. Three. Two. One.
Inhale, bring your arm up. Exhale, release your arm. Okay, and now you fold your ještě na polovinu, abyste měli kratší možnost. Inhale, bring nahoru. Exhale, another side. Bend to right side. Yeah. And straighten your arm. Snažte se se vytáhnout z ramen, držet ruce napnuté a netočíte boky, držíte je v centrální pozici rovně. Pracujeme pouze s rameny. A vytáhněte se. Straight your arm. Bring your chest forward. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale, bring your arm up. Exhale, another side, bend from the hip. Yeah. And straighten your arm. Bring your chest forward. Otevřete svoje ramena. Napněte ruce. Inhale. Exhale. Try to lower. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale. Bring your arm up. Exhale. Release your arm. And concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Breathe out. Okay, and now you hold your elbow like this. Váš loket směřuje nahoru. Chytněte si ručník a druhou rukou ho chytíte za záda. Try to play your elbow next to your ear. Důležité je, aby ruka, která drží nahoře ručník, tak byla u vašeho ucha. Now, a směřovala inhale, tak nahoru. Stretch your. A nyní se snažíme ručník and straight. Zvednout nahoru a spodní ruku natáhnout dozadu. Yeah. Good. Keep in here. Vydržte v této pozici. 5. Jak jen to jde. Zatáhněte bříško. 4. Narovnejte záda. 3. 2. 1. Exhale. Release your arm and release your leg. Opposite side. Druhá strana. Takže opět. Nezapomínejte, loket směřuje nahoru. Ruku k uchu. Inhale. Spread your. Dolní ruku natáhnout. And straight your right arm. A vydržet v této pozici. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Release your arm and release your leg. Concentrate on your breathing. Ručník můžete odložit a soustředit se na váš nádech, freak in, freak out, nádech, freak in, výdech. Freak out. Okay, and now stretch your left leg forward and play your right arm behind of your body. Tak, levá ruka je natažená. Pravá noha, levá noha je natažená, pravá noha směřuje směrem k vám, chodidlo, k té druhé. Levá ruka je natažená a pravou rukou se opřete zádu. Zatáhněte bříško. Napněte tu nohu, kterou máte na plou. A zvednete se na pravé ruce vzhůru. Levá ruka jde až skoro do vodorovné polohy s podlahou. Otevíráte rameno. Keep in here. Vydržte v této pozici. 5. Zatněte bříško. 4. Zatněte zadek a zatněte nohy. 3, 2, 1. Pomalu zpátky. Lower your hip on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech, výdech.
opposite side. Druhá strana. Keep your back straight. Držte narovnaná svoje záda. Hlavně se neprohybejte v dolní části zad. Tighten your abdomen. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Napněte svoje stehno. Inhale, bring your hip. And try to your chest upward. Bring your chest upward. Keep in here. 5, 4, 3, 2, 1. Exhale. Lower the butt on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Okay, and now, inhale, bring your arm up. Exhale, you treat your spine and you lay your right arm on the leg. Nohy máte napnuté, záda máte rovné a pravá ruka se dotýká špičky levé nohy a levá ruka jde dozadu. Obě ruce jsou napnuté, ramena jsou otevřená, záda jsou rovná. Exhale, play your finger on your thigh, if possible. Pokud je to možné, tak prsty levé ruky se snažte dostat za pravý bok. Now, inhale. Exhale, try to open your left shoulder. Otevřete svoje levé rameno. Snažte se, aby rotovalo směrem dozadu. Inhale. Exhale. Keep in here. 5. Udržte v této pozici. 4, 3, 2, 1. Inhale, bring the arm up. Jdeme zase nahoru do středové pozice. Exhale. Levá ruka na špičku pravé nohy. Pravá ruka směřuje napnutá dozadu. Inhale. Pokrčíte ji v lokti. Exhale. A snažíte se dostat na levé stehno. Co nejvíc to jde. Inhale. Exhale. A nyní pomalu otevíráte pravé rameno, tahem dozadu. 5. A vydržíte v této pozici. 4, 3, 2, 1. Inhale, bring your arm up. Exhale, fall forward. Keep in here. Inhale. Exhale, try to lower on your head on the floor and try to open your chest. 5, 4, 3, 2, 1. Inhale, bring your arm up. Exhale, release your arm and relax your legs. Tak uvolněte svoje nohy. And now your fingertip forward. Nyní vaše prsty směřují od těla za vašimi zády. And lean back a little bit. Dáte je kousek víc od těla. Try to blow your arm. Špičky prstů budou směřovat k sobě, zavřete jakoby svoje ramena, stáhnete je dozadu. Inhale, you go. Snažíte se o kousíček se posunout dozadu. Co nejvíc to jde? Exhale, more. Ještě víc. Inhale. Exhale.
keep in here. Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Inhale. Come on. Exhale again. Ještě jednou, znovu. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. And keep in here. Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Inhale. Bring your arm up. Exhale. Fall forward. 5 4 3 2 1 Inhale. Come to the center. Exhale. Concentrate on your breathing. Soustřeďte se na nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Výdech. Okay, and now bend your knee. Tak levou nohu i pravou nohu si dáte pod váš zadeček, jako kdybyste si chtěli kleknout a sedli jste si na vaše paty. Your arm. Spojíte prsty rukou za vašimi zády. Rock your finger. Now keep your spine straight. You sit on the heel. Důležitý je, abyste seděli na vašich patách a drželi záda rovná. Inhale, bring your arm up. A snažíte se zvednout napjaté ruce. Exhale, fall forward. Pomalu předkláníte, přitahujete jakoby hrudník podložce. A zvedáte pořád dozadu tahem spojené ruce. Hlavu položte na podložku, pokud to jí lze. Pokud to nelze, vydržte v pozici, kam jste se dostali. Zkuste tahem ruce dostat ještě víc dozadu. Povolte. Ještě o kousek. Bring your arm. Pomalu stáčíte spojené ruce na levou stranu. Keep in here. Vydržte v této pozici. 5 4 3 2 1 Inhale. Come to the center. Vracíte se do středové pozice. Exhale. A na pravou stranu. Another side. Try to bring up your shoulder and spread your arm. 5 4 3 2 1 Inhale. Come to the center. Exhale. Come up your body and free your arm. Uvolněte vaše ramena a soustřeďte se na nádech a na výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Breathe out. Okay, and now sit on the knee. Okay, tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Inhale, bring your arm up. Exhale, lay your left arm on your heel. Inhale. Exhale. Try to lean back. Lift and stretch your arm. Tak, zatáhnuté bříško, zapnutý zadek, napnutá stehna. Levá ruka se dotýká paty levé nohy a pravá ruka směřuje dozadu.
Inhale, bring it up. Vracíte se do středové pozice. Exhale. Pravou ruku pokládáte na pravou patu. Inhale, try to bring your... Držte zatáhnuté bříško. Exhale. A levou ruku táhnete z ramene směrem nahoru. A vydržte v této pozici. Four, three, two, one. Inhale, bring your arm up. Exhale, play your ball. Arm on the knee. Tak, snažte se rukama chytit svých pat. Inhale. A exhale. Zakloňte hlavu. Five. Stehna tlačte dopředu. Four. A držte zatáhnuté bříško. Three. Two. One. Inhale. Bring your arm up. Vytáhněte se z ramen. Exhale. You sit on your knee and rest your head on the floor. Položte si hlavu na podložku. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Now, you sit on your heel. Inhale. Exhale. Try to lay your elbow on the floor. Tak, sedíte na patách a snažíte se dozadu položit na svoje předloktí. Prstama byste měli držet svoje chodidla. A snažíte se položit vaše dolní záda na podložku, až poté ramena a hlavu. Ruce směřují nahoru. A koncentrujte se na nádech a výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Měli byste cítit ve svých stehnech napětí. Five. Four. Three. Two. One. Inhale. Slowly, slowly break your elbow. Pomalu se zvedněte na svoje lokty a z podložky. Normálně dýchejte, přirozeně. Tak, dejte nohy trošku od sebe. And your fist, your finger. Vaše prsty směřují dozadu, za zády. Ruce jsou zhruba na šíře ramen. Tighten your abdomen. Zatněte vaše bříško. Tighten your thigh. Zatněte vaše stehna. And now, inhale, bring your... Zvednout z podložky. A jedna ruka směřuje tahem dozadu. Snažíte se vytáhnout z ramene. Zatněte bříško. Zatněte stehna. Pomalu zpátky. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Druhá strana. Inhale. Zvednete pánev z podložky a vaše ruka směřuje dozadu. Snažíte se jí mít napnutou, zatažený bříško. Four. Three. Two. One. Exhale. Lay your head on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech.
Breathe in. Nádech. Breathe. Výdech. And now you standing on mat. Standing. Tak, postavte se. Your feet together. Now, tighten your abdominal. Zatáhněte bříško. Tighten your thigh. Inhale, bring your arm up. Tak, pokrčíte kolena, jdete zadečkem dolů, pánví dolů a ruce směřují nahoru. Zatáhněte bříško. Vaše kolena nesmí před špičky u vašich nohou. Myslete na to, že musíte mít rovná záda. Neprohybat se v zádech. A vydržte v této pozici. 4 3 2 1 Exhale, you trick your spine to the right side and play your elbow. Tak. To the knee. Keep in here. 5 4 3 2 1 Now loket opřít o koleno, druhou ruku spojit s touto a tlačit rameno dozadu, otevřít rameno. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. And now, inhale, spread your right leg straight. Tak. Pravá noha dozadu. Napnout. Inhale, bring your arm up. Zvednete se. Exhale, play your elbow on your knee and you turn your back. Tak, o koleno si opřete loket a tu naplou nohu vytočíte špičkou do strany. Keep tight on your abdominal. Zatáhněte bříško, jak to jen jde. And extract your hip. Nevytáčejte boky. To je na tom poměrně složitý. Snažte se udržet boky pořád ve stejné pozici. Inhale, bring your arm up. A napnete ruku dozadu. Co nejvíc napnout, prsty směřují ven. Five. A vydržte v této pozici. 4 3 2 1 Exhale, play your right arm behind of your body. Napnutou ruku položíte za zády na stehno. Inhale. Exhale. Try to open your shoulder. A tlačíte rameno dozadu. Five. Držte v této pozici. 4 3 2 1 Inhale. Bring body up. And you look at your left finger. Dívejte se na svoje napnuté prsty. Tighten your abdomen. Zadněte bříško. And extract your hips. Nevytáčejte boky. Remember, from the knee to the ankle should be on a line. 5 4 3 2 1 Exhale, you turn your fist. And lay your palm on the floor. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. And now, lay your right. Položte si koleno na podložku. Inhale, bring your arm up.
nahoru. Vytahujte se nahoru z ramen. Ruce na plech. Zakloňte se. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. And now break your two on your floor. Inhale, step forward. Exhale, lower your head. Přitáhněte ke kolenům svoji tvář. Inhale, spread your leg back. Levou nohu napněte dozadu. Exhale. Inhale. A nahoru do středové pozice, vytáhnout se z ramen. Co nejvíce vytáhněte z ramen. Loket pravé ruky položíte na pravé koleno, levou nataženou nohu vytočíte. A levá ruka napnutá směřuje vzhůru. Nyní za zády pokrčíte v lokti a snažíte se položit dlaň na pravé stehno. Vytočte levé rameno ven. Nevytáčejte boky. Zatáhněte bříško. Vydržte v této pozici. Dívejte se na své naplé prsty. Zatněte bříško. Dlaně na podložku. Nohu vrátíte do normální pozice. Položíte levé koleno pomalu na podložku a nahoru se vytáhnete a dozadu do záklonu. Naplé ruce, zatáhnuté bříško, zapnutý zadek i stehna. Vydržte v této pozici. Dlaně na podložku. Vaše tvář přitáhněte ke kolenům a nahoru. Concentrate on your breathing. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. Breathe in. Nádech. Breathe out. Výdech. And now lie down on the mat. Tak, nyní se položte na podložku na záda. A přitáhněte pravé koleno k hrudníku. Přitáhněte víc. Vydržte. Druhá strana. Levé koleno přitáhněte k hrudníku. Ještě víc. Obě nohy přitáhněte k hrudníku.
snažte se co nejvíc. Vydržte v této pozici. Five, four, three, two, one. Now, inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. And now, stretch your leg. Uvolněte svoje tělo. Inhale. Exhale. Inhale. And now bend your left knee, turn to right side, and sit up. Your palm together. Now we are going to chanting Om three times to finish. Budeme realizovat tři společná Om pro ukončení lekce. Keep your spine straight. Držte dlaně u sebe. Relax your face. Relax your shoulder. Uvolněte obličej. Uvolněte ramena. Close your eyes. Zavřete vaše oči. Inhale. Nádech. Tak jsem zase u vás. Takže to byla třetí lekce pro začátečníky slim. Já věřím, že jste si to užili. Ony ty pozice leckdy vypadají velmi jednoduše, ale pokud je chcete dělat správně, technicky správně a posilovat ten kor, ten váš vnitřní střed těla a dostat se vlastně do lepší fyzické kondice, tak je opravdu nutný tyto lekce opakovat, ideálně cvičit alespoň jednu lekci každý jeden den. Pokud vám to čas nedovolí, cvičte alespoň třikrát týdně a už za několik málo opakování uvidíte obrovské výsledky. Každopádně napište mi prosím do komentářů, jestli chcete z Lin cvičit dál. Ještě má pro začátečníky připravené některé lekce a napište nám, jak se vám to líbí, jestli mě dobře slyšíte, jestli tomu rozumíte, jestli Lin cvičí v tempu, které stíháte, nebo byste potřebovali, aby jednotlivé cviky ukazovala několikrát. Napište každý váš pocit a každou vaši připomínku, protože toto se děje pro vás, toto se děje proto, abyste se vy mohli posunout v té souvislostní rovnici, která je o vašem mindsetu, o vašem těle a o vaší duši. Takže já věřím, že to pro vás bude mít obrovský přínos a pevně věřím, že tomu dáte šanci. Takže na závěr bych vám chtěla říct, že děkuju za každou vaši fotografii a každou vaši zprávu, kterou posíláte, protože je to feedback
hlavně pro Lynn, která nerozumí tomu, co vy píšete v komentářích, takže se jí snažím ty zprávy překládat a ukazovat, aby měla s vámi určitou interakci, protože je velmi těžký cvičit rituální energetickou jogu ve chvíli, kdy nevidíte, s kým ji cvičíte, proto s ní i tyto lekce pro začátečníky cvičím a snažím se, aby mě za kamerou viděla, aby navázala interakci a tím ji zároveň skrze moje energetické pole měla i s vámi. Takže věřím, že se vám to líbilo. Já se na vás budu těšit moc zítra s Honzou Rakem u živého vysílání. Nezapomeňte mi napsat do komentáře vaše dotazy. Ptejte se na cokoliv, co vás zajímá. A mějte krásný den v Čechách. Tady ve Vietnamu už je po 5. hodině odpoledne a začíná se pomaličku smrákat. Kolem 6. hodiny už bude zapadat sluníčko za obzor. Přijdou sem opice, které mají dneska zpoždění, a začne tady pravý tropický večer. Jinak bych vám chtěla říct, že tady je teď 35 stupňů a zhruba 80% vlhkost vzduchu. Takže je to jako kdybychom cvičili v prádelně, takže pokud máte pocit, že jsme málo oblečené, nebo že jsme hodně spocený, tak jsme, protože zkrátka to v tomto prostředí jinak nejde a je to očistou samo o sobě. Takže jo, já se na vás moc těším. Těším se na vás i živě na přednáškách v prosinci v Lucerně. Těším se na vědomé kempy, které proběhnou na podzim. Zkrátka těším se na každou osobní interakci. Mějte se krásně.